Takže ještě jednou ahoj, všichni vás zdravím. Mluvit do obrazovky, když na druhou stranu, na druhé straně nikdo nesedí, je takové divné. Takže jsem si pozval tady svého kamaráda Hubu Boba, který doufám, že mi trošku pomůže a bude nás provázet tím to přednášku. Takže na začátek nějaký takový úvod, jo? Co dnes musí řešit koder. Je to spousta věcí, protože ty nároky nejde jenom o to, že něco nakódujete, ale samozřejmě to pak musíte předat nebo to musíte někde nasadit, takže ty požadavky na toho kodéra jsou poměrně velké. Ať už ten kód musí být prostě minifikovaný, nějakým způsobem zkontrolovaný, optimalizovaný, správně rozdělený, fungující ve všech prohlížečích a ještě nějakým způsobem i všechny ty další věci jako obrázky a SVGčka musí být optimalizované a to jsou jakoby věci, které vy řešit moc jako nechcete. Jo? Vy chcete prostě kódovat. A ve chvíli, kdy prostě se chcete soustředit na ten kód, tak je třeba to nějak řešit. Jo? Když jsem se ptal Hubu Boba, tak když jsem mu to všechno řekl, co vlastně my kodéři musíme řešit, tak říkal, že se bojí napsat ten kód, jo? Protože spoustu věcí řešit bude muset. A co s tím? Jako, jak z toho ven? Buď to můžeme řešit zase jako Huba Bob, že budeme dělat všechny tyhle ty věci ručně, ideálně ještě zaběhu, takže klidně můžeme psát třeba do minifikovaného kódu, Martina, radši mi do toho moc nepovídej, protože mi trošku vyhleduješ z konceptu. Takže buď to můžeme dělat všechno ručně a používat hromadu programů, a nebo zkusíme něco, co to udělá všechno za nás, což je DevStack. Je úplně jedno, jestli použijete můj DevStack nebo DevStacku je na webu strašná spousta. Když Martin dával anotaci na tu přednášku, tak se tam ptal, jako proč vlastně používám Gulp. Je mi to úplně, nebo myslím si, že to je úplně jedno, jestli použijete Gulp nebo použijete cokoliv, co vám pomůže dosáhnout toho cíle. Já jsem si samozřejmě zkoušel všechno od nějakých programů typu Prepros, přes generování přímo v prohlížeči, až jsem skončil u Grantu. A ve chvíli, kdy Grant už byl trošku jako za Zenitem, tak jsem vzal Grant, Gulp a NPM skripty, postavil jsem si takový maličký devstack a vyzkoušel jsem si, jak se mi v tom pracuje, jak je to rychlé, jak se s tím dělá a tak dále. A s tím Gulpem mi to přišlo jakoby asi nejrozumnější. Jo. Takže proto za mě Gulp, ale nemyslím si, že je to podstatné. Pokud prostě chcete používat Webpack nebo nějaký Parcel nebo cokoliv jiného, co vám splní tohle všechno, tak to prostě použijte. Myslím si, že Gulp, je to úplně jedno, jestli použijete Gulp nebo cokoliv. Na nějakých starých projektech mám třeba jakoby Grant a nemám s tím vůbec žádný problém. Nějaké představení toho DevStacku, co to umí. Samozřejmě, nebo měl by umět všechno, co já v současné době potřebuju pro projekty. A ten DevStack je postavený tak, abych já opravdu mohl kódovat a všechny ty ostatní věci, které Huba Bob dělá ručně, aby to udělalo za mě a automaticky. Samozřejmě minifikuje kód, samozřejmě je tam nějaký preprocesor, za mě SAS, ale může být cokoliv jiného, pak to prochází nějakým postprocessingem. Live reload, velmi důležité pro rychlou práci, pak nějaká kontrola a něco, co jsem chtěl udělat, je řazení deklarací, ať už to je v JavaScriptu přes Prettier nebo v CSS-ku, když tak asi řeknu později. Potom samozřejmě jsou tam nějaké vylepšování, jako převod pixelu na remka, protože se mi s těma pixelama pracuje asi líp, ale to neznamená, že nechci, aby ten výstup byl v remkách. Jsou tam nějaké opravy, optimalizuje obrázky, dělá source mapy a generuje SVG sprite, co se mi podařilo udělat si pro mě speciálně, protože když jsem přicházel z ikon fontů, tak se mi nechtělo řešit ty SVGčka, jakoby, nebo chtěl jsem, aby se mi s nima dobře pracovalo. Takže moc děkuju superkodérům, konkrétně Michalovi Matuškovi, že mi pomohl adoptovat jejich systém, se kterým se mi dělá docela dobře.
takhle nějak asi, pokud takhle se cítím, když můžu v klidu kódovat, nemusím řešit všechno ostatní. A já doufám, že vy se budete cítit takhle taky, protože Houba Bob mi říkal, že to je super. Jak to vlastně celé funguje? Pokusím se to popsat aspoň nějak v kostce, protože času nemáme příliš, takže zkusím to vzít nějak jako aspoň zhruba. Mám to rozdělené na dva nějaké tásky, kdy první je ten vývojový tásk a pak je produkční. Při vývoji potřebuju prakticky pouze dvě věci. Potřebuju generovat SAS procesorem a potřebuju live reload. Tohle jsou pro mě věci, které potřebuju při vývoji nejvíc, protože samozřejmě ladím v primárním prohlížeči a potřebuji, aby to bylo maximálně rychlé, s tím, že se samozřejmě generují source mapy a pokud ty CSS se nějak jinak jmenují, tak tam prochází nějaké přejmenování. Potřebuji, protože když jako kódujete, tak nemáte čas čekat, než se vám něco někde vygeneruje a každá milisekunda může jako znamenat rozdíl. Kor, když ten projekt pak začíná bobtnat, máte tam řekněme desítky SAS souborů a všechno se to prostě generuje, tak ve chvíli, kdy na tom pustíte spoustu dalších věcí, tak vás to zpomaluje. Takže pro mě, uložím CSS nebo uložím SAS soubor, překliknu se nebo se podívám na vedlejší monitor, ideálně bych to tam měl okamžitě rychle a ono se to nezdá, ale každých pár vteřin krát x hodin práce, x projektů znamená prostě čas navíc a mě nebaví. Na druhou stranu, ne všechno se dá řešit jenom takhle jednoduše a ve chvíli, kdy ten kód jde do produkce, tak chci, aby byl, řekněme, srovnaný, aby já nevím, prostě důležité deklarace byly nahoře a méně důležité dole a tak dále, takže tam mám CSS kům. Jenom taková má odbočka, proč vlastně ten devstack, proč jsem tohle narval všechno do devstacku, když to jde řešit v prohlížeči dneska, teda v prohlížeči v editoru. Ano, v editoru to samozřejmě řešit jde, ale ve chvíli, kdy pracuje více lidí v týmu, tak každý může mít jiný operační systém, jiný editor a i v tom projektu vlastně můžou být ty deklarace trošku jinak. Takže já chci, aby mi to řešil právě ten devstack a neřešil bych to někde v prohlížeči, krom toho na starších projektech a nebo na novějších to můžu mít jinak. Takže nejprve se ten kód uhladí, pak zase projde ten SAS, samozřejmě se zase generují source mapy a přejmenuje se to a nakonec se aplikuje post CSS, který mi minifikuje, provádí ty autoprefixy a flexbox a tak dále. No a samozřejmě mi to CSS čistě zkontroluje stylintem. Tahle operace, to znamená tady ta produkční část, je už pomalejší a datově náročnější. Ale zase na druhou stranu ji tam chci. Takže proto ji chci provádět prostě jednou a opravdu může nezbytně nutné. No a samozřejmě třeba zrovna stylint a nebo i ten CSS kump znamená nějaké zdržení, takže já to řešit při tom vývoji nechci, ale v té produkci to chci mít. A tohle je právě ten kouzelný task, který ten devstack jakoby nabízí. U JavaScriptu je ta situace obdobná. Já to nebudu nějak extrémně jako tady rozepisovat. Ten devstack, nebo já osobně nejsem JavaScriptový vývojář, jsem vyloženě koder. Takže pro mě tady vidíte, že tady chybí asi nějaké transkripce a TypeScripty a bábely a já nevím, tohle všechno mezi tím, ale pro mě to prostě nemá smysl, nebo já to nepotřebuji. Což neznamená, že to tam nemůžete dodat. Ale ten princip ve finále je pořád stejný. Jo, jestli tady místo SASu bude něco jiného, klidně. Ale ten princip jako takový funguje úplně stejně. Pak samozřejmě je tady ta část těch navazujících věcí, jako jsou obrázky, SVG, ikonky a tak dále. Generuje to SVG sprity velmi solidně, snadně se to používá, dobře se mi s tím pracuje. No a samozřejmě ty obrázky nebo veškeré JPEGy a PNGčka, já nevím, další věci to optimalizuje. Jo. Takže tohle asi řeší každý dobrý devstack, nebo to řešíte, jestli to řešíte na serveru, tím líp. Jo. Ale ve chvíli, kdy já předávám ty data, tak to chci mít optimalizován nějakým způsobem. Jaké jsou výhody? Myslím si, že ty výhody asi jste poznali z toho, co jsem říkal, ale pro mě první dvě věci jsou jako absolutně must have nebo to nejlepší. Ta komplexnost je přesně to, že mi to řeší všechno, co potřebuji řešit později a já můžu pouze kódovat. Rychlost je pro mě mega důležitá.
Potom snadná rozšířitelnost. Dělám třeba projekty, kdy já nevím, děláme šablony, které předáváme a není problém, řekněme, tam přidat task, který vygeneruje z PHP statické HTML soubory, ty soubory nějakým způsobem upraví, nějakým beautify a ještě to zabalí třeba do zipu. Jo? Takže při normálním webu to nepotřebuju, když třeba to sázím přímo na WordPress nebo se na tom dělá, ale ve chvíli, kdy ty šablony někam posílám, tak si nechám vygenerovat zip soubor, rovnou se to deployuje o to. Super je právě ta práce v týmu, kdy ve chvíli, kdy na projektu pracuje více kodérů, tak já vím, že když pustím ten deploy nebo ten produkční task, tak mi opravdu ten kód zkontroluje, uhladí a dá mu nějakým způsobem jako smysl. A já tím pádem zase nemusím řešit, že já nevím, blok chci na prvním místě, z-index chci nahoře a texty jsou pro mě dole. Ani to nemusí řešit i moji kolegové. No, prostě už i ten CSS, ten si nastavím já, jak chci, anebo ten, kdo ten projekt vede. A s nějakými samozřejmě drobnostmi, ale funguje to velmi dobře, protože pak i ta kontrola a všechno to sladění funguje super. Jednoduché ovládání, jasně, napíšete gulp, případně gulp deploy, hotovo 20. A ty SVG ikonky, které jsem jako již zmínil, pokud by vás to zajímalo, přečtěte si readme nebo mi normálně napište, protože tohle je něco, co mi strašně moc šetří čas a dělá mi to radost. Houba Bob říká, že rychlost je super, takže myslím si, že se to líbí Houbovi Bobovi. Nevýhody. Jak jsem zmínil, já nejsem JavaScriptový vývojář, takže spoustu věcí, které vy asi používáte běžně a které tam potřebujete mít, tam nejsou. Takže si je budete muset dodat. Pro mě stačí nějaké spojení, hlavně třeba ten jakoby prettier a JS hint, ať aspoň to málo, co píšu, i třeba v tom jQuery, je aspoň nějak zkontrolováno, seřazeno, ať to má nějakou štábní kulturu. Místo na disku. Samozřejmě, pokud používáte klasicky DevStack per projekt, tak si to nějakých 100 mega vezme u základu. Je to prostě tak. Jo. Ale já doufám, že už to dneska není až takový problém nebo taková překážka. A pro někoho samozřejmě použití NPM Gulpu. Jasně, možná chcete něco jiného, možná chcete Webpack, možná vám to celé nevyhovuje. Ale tohle je jako, beru to jako relativní. Mi to osobně vyhovuje. Pokud se vám to jako JavaScript vývojáři, prostě bohužel, jako omlouvám se vám, jako asi budete muset hledat jiný devstack nebo si ho vytunit. Co na závěr? Pokud se rozhodnete ten můj devstack vyzkoušet, přečtěte si readme. Dokonce i ty samotné gulp a package.json soubory jsou okomentované. Takže klidně si je přečtěte, podívejte se. I v tom readme jsem se snažil to popsat tak, aby to dávalo smysl. Upravte si to, jak chcete, jak vám to vyhovuje. No a JavaScriptáci si asi vyhodí jQuery, že jo? Takže klidně si to vyhoďte, já se vůbec nebudu zlobit a asi to tak má být. Což je pro mě jako dost důležité, že se opravdu můžu soustředit na kód a nemusím řešit spoustu věcí navazující. No a když vám ten devstack nebude vyhovovat, tak prostě použijte nějaký jiný, nebo použijte klidně úplně cokoliv jiného. Tady máte odkaz. No a tohle je ode mě vše. Já i Houba Bob vám děkujeme za pozornost a doufám, že se vám to líbilo, nebo že to aspoň vyzkoušíte. A pokud budete mít jakýkoliv dotaz, normálně mi napište do e-mailu. Já se ještě zeptám, zmínil z jQuery, takže naše oblíbený téma, co jQuery, jak se k němu stavíš ty? Jako já, tak jak jsem říkal, nejsem JavaScriptový vývojář, takže pro mě jQuery je něco, jak poměrně rychle, jednoduše a snadno napsat to, co potřebuju. Krom toho používám hodně WordPress a ve chvíli, kdy do WordPressu používáte pluginy, tak ty pluginy se velmi často inkludují jQuery. Takže mě jQuery osobně neuráží, jediné, co mi vadí na jQuery, je velikost. A vzhledem k rychlosti načítání, ale co se týče prostě syntaxe a dalších těch věcí, nepíšu apky, takže pro mě je to, jako pro mě je jQuery něco naprosto běžného a jako neberu jQuery jako prosté slovo, i když si samozřejmě myslím, že je dneska spoustu věcí, jak to udělat líp jinak, anebo prostě normálně v základním vanilla JavaScriptu, což je určitě lepší, jako to nezpochybuji.
A ještě jedna otázka, když ty děláš docela dost s WordPressem a už jsi to nakousl, a jak jsou na tom, jako, já nechci říct přímo pluginy, ale určitě používáš nějakou sérii prostě pluginů nebo doplňků do WordPressu. Jak jsou na tom ty doplňky? Už jsou psaný některý jako ve vanile, nebo jsou pořád ještě jako hodně psaný v jQuery, nebo se to postupně mění a přichází to na tu vanilu? Jak to teďka je? No hlavně díky Gutenbergu WordPress přešel na React de facto. Jo? To znamená, React je jakoby další nová věc WordPressu, kterou ti vývojáři nějakým způsobem se snaží využívat, hlavně co se týče toho editoru. Ale co se týče třeba, já nevím, kontaktních formulářů, jo? Nebo takových těch věcí, ať už tam je nějaký Ajax nebo nějaké kontroly, tak je to prostě normálně v jQuery. Bohužel jako WordPress má, co se toho týče, jednu jako mega moc nevýhodu, protože ta základní verze jQuery je pořád ta jedničková. Jo? To znamená, pořád když ji nějaký plugin využije a vy nezměníte nebo si tam nepřidáte jinou, tak pořád máte jedničkovou verzi jQuery, což je jako trošku průšvih i z hlediska asi bezpečnosti, ale nějaká náprava, nebo slibuju nějakou nápravu, teď třeba vyhodili jQuery Migrate, jo, což je takové velmi vtipné. Já osobně nechápu, proč tam jQuery Migrate jako ještě je, nebo ještě byla do verze 5.5, tuším. A já jsem ji na všech webech samozřejmě jako rovnou odstraňoval, protože je to zbytečný. Ale jinak WordPress pluginy mají strašně kolísavou kvalitu. Dostanete z úplně super vychytané věci, ale taky totální šity, které vám dokážou ten web totálně zabrzdit. A jinak zase něco jiného je, jak se používá ten JavaScript v administraci a jak se používá na frontendu. A já, protože jsem jako frontendista, jsem koder, takže se snažím ten frontend si psát podle sebe sám a ideálně využívat z těch pluginů nic, co se týče JavaScriptu třeba. Takže i tohle je cesta, jo, jako asi lepší, řekl bych možná.